Ztracená. To je ona. A utíkej. Už klekni, klekni. A za klenco ona ti to donese. Zavolej, zavolej, zatleskej na ní. Vem si to, dobře. A pojď, utíkej a hodí to znovu. Utíkej a hodí to co nejdál, já jí písmu. Couvej, couvej. A pomalinku, ještě couvej. Ona to nesnese, tak si klekni. Klekni si a zakloň. Počkej, zatleskej, pozbuďu, ať ti to dá. Pomalinku, pochválím, moc ju pomazli za to. Přední pust a veme si to, jo? Tak, super.